Ivančický kostel je poprvé přímo zmiňován v roce 1239, ale brzy bylo zahájeno budování nového chrámu, jenže stavba byla v roce 1304 vypálena při obléhání Ivančic. V 16. století byla věž zvýšena o obytné patro pro zvoníka a následně vznikl ochos a střecha veže. Kostel se takto dostal do nám známé podoby. Rád bych také zmínil známý obraz od Alfonse Muchy. Kaple Nejsvětější Trojice byla roku 1560 založena pány z Lipé. O jeden rok později, tedy v roce 1838, byla ke kapli přistavěna věž, čímž kostel získal dnešní podobu.